Ach jo. Aha, já mám proti sebe jedelku. Ale zase svobodu. Tak to... Užívej, no. Ono to dělá tohle, ta LeBlanc. Já jsem proti Štěpánovi, to mě je úplně jasný. Já jsem se nenašel hudbu. Kruvy, přehraj mi nějakou hudbu. Ne. Já neumím proti Mordeu. Ona se LeBlanc hraje AD, co? Čau. Aha, aha. Jako jo, no. My se tady budeme lochtat navzájem, to je hezky. Pomoc! Jo, to je moje pasivka, okay. Ty zase bude stěžovat, že jo? Trejdím, když jde prolázet, když to vidím. Jsou tam už mě tu šikanuje. Jde na bot. Jde mi všechny tři? A už nejde na bot. Ač. To? Nemám to. Ty to piče linka. Fucky nemám. Ano, já mám. Let's go. Užíváš toho Mordekejzera? To úplně úžasný. To mě... ...mivuju toto. Jsi chtěl backovat? To je smutný. Ej, ale, za co? Co dělá ta postava, jako? Aha! Jo, Honzo? Fuck. Kdybych měl Ečko. Co dělá moje Ečko? Tak si ho vzdal, tak. Ne, tak proto se to rally, Andre, chápu. Já vím, já už nemám manu. Negamey. To je pure gaming, no. Ano. Krásně, Adamas. Já tady nechci být. Tady nechci být, kid. Kid. Přemýšlím, že bych šel toho AD Blitze. Když jsme full AP. No, to by bylo asi nejlepší, jakoby. Tak a vezmu takže, mana, takže jako Gale Force, říkáš. Mana mňu Gale Force, no. On se tady fuck resisty, kámo. Imagine. Což je na tom botu? Tady to je na tom botu. No tak já postavím penetraci na něj. Pojď rush. Nice. Už jsem se lekl. Bacha, jde ti, Čuko. Co jsi tak kubal? Čuko díra. Ne! Já jsem chtěl, on na mě kleknu. Počkej, oni půjdou, hej, pojď jich jenom na řece, pojď jich jenom na řece. Jo. Jo. Já budu dělat jako, že jsem strašně vytažen. Ty vole, takový. Mine taktik. Mine, naše taktik. O, o, o. O, o, o. Jsem nestanul Kubu, fuck. Ne, počkej, až budu mít. Taky si jak se mám pustnu? Házet jakoby furt, ne, na random. Hrál tu postavu někdo někdy? Já ne. Já hrál. Jednou, ale jsem to dává největší damage, když to trefíš uprostřed. Kvečko dává větší damage po stranách. Ečko dává slow a valí se to do prostředí. Já si level up ten. Já si prdnu s tím level upem. Chybí svoboda. No spíš to dává, jako abys někoho trefil, jako když ti utíká, zpomalil ho, než jako na damage. On mi prostě zamáčknu. Ale prostě on má double buff, Jakub, to není fér. No jako, proč ty máš dělat? Hm.
Pak si vezmu farmu a jdu adios. To pokolik jste dali Hanzovi. Čekaj, co hraje Hanzo? Je takhle, to všichni. Jax? Jax? Podplacený herec, hold. Podplacený herec? Budu kupovat kontrolky. Celkem nikdo mi řekl, že mu něco chybí, no. Já jsem řekl, koukni se do chatu. Mě nic nebrání v tom tě vypingovat. Přesně tohle jsem udělal. Celkem jako by zmizel Honza i. Jo, tak protože nebrání. Honza umřel. Prosím. On jako reálně fakt dojde až za mnou nahoru. A jde zpátky na bot. To, hele, ono to... Čau, kamaráde. Jak dlouho chce? Teda dokud se netrefí do vizu. O, ale to... nemáš ten nabobuff, no. Musíš to semínko? Šikulka. To se mi líbilo, teď jen Včko je mrtvej. Psa je mrtvej. Čau, já tam hraju si sám, ty vole, on nemá ani supporty, to je to je, kurva. A jo. Víte, jo. Kubo, buď ticho. A. Pace. A nemám pořádný runy. Hanzo. Gaming s Hanzo. Já mám ty runy z minulý hry. To jde zatím perfektně. Já se hrát proti svobodou druhý. Ne, nedokážu ho přejít už ani. Sýčku jo, jo, tady zase není. Aha. A to je to OTP modre, by the way, on na ně má asi 130 000 na modre. Jo, jo. A to damage prostě odhozím. Dodává. No, nějaký no. A jestli to mám jako, jestli to má cenu to používat na wave queer vůbec. Co, Bčko? Mhm. Můžeš doplnit. No, já jsem mu zamáčnul mechanické outplay. Přišel. Co, povážel? Počkej, Honza. Tak jo. Arme, zvládáš to, zvládáš, mě to jasný. Mě asi viděl, sakra. Ale ej, nevaj. On tam vidí toho. Ano, na mě. Já to tady vyklíruju. Arme, já se snažím. Chápu, že to kvéčko funguje jen u Dariusa. Funguje na konci, jo. Já jsem naflashoval do zdi. Počkej. Kanze, se voda toxická jako vždycky. To bys od něho čekal. Nevím, jsou kastelky, prostě byl roc na dohodě. Ty o 3-0 jsem v 9. minutě to nechceš, no. To nechceš, no. Kolik já dám na účku už? Až, 778. Šíš. A hodně lidí, oni může resistit. Magic resisty, nebo co? To bude chtěl asi vojt stavku. No, 4 od nich můžu jít magic resisty, jako. No, a jsme jako vyflopé. Aha, mě to proti tomu svobodu jiný nebaví. On má 3x větší farmu než já. Protože já prostě nedokážu farmit. Sobra, prostě vole, už si bere druhý pad. Já si tady nastakuju dvě koule, ale no, já mu to zamáčku. Já to zmáčku. Svobodovi už. Magie nevolá. A jako svoboda a Štěpán dostaje čempy, který umí, no. No, no, flexil tady na mě už. Já bych jako by kdyby se Kuba. Nějak proroloval, já nevím, kámo. A dostal tu Leblanku má. A to zase nemáme Kubu, on je asi na Landry někde. Já dám, vole, ulti na story. To je Vouber. Já se potřebuji přečíst, co dělá toho. Skolik, jo. Yeah. Jsou tady, čekej, demoluješ. Já jsem to něm hodil toho medvěda. Jsem ani nevěděl, že mu můžu vzít medvěda. Svoboda 6-2, aha. A ještě k tomu má 81 CS. Ty máš 25. Ne, nekecej ty vole. Takhle Blanka má úplně na hovno clear, snad jeden z nejhorších. Úplně nech má hydru, no. Já to hraju poprvý, sorry. Boty... Dobrý, dobrý, ta botlinka to potahá. Aha. Ale, nevyplatí se mi tady spíšli Andrej. Jo. Teoreticky ano. Tak, teoreticky ano. Tak teď jsem dostal krásný dva killy, vole. Zajímavý gank od dvou lidí teda. Zajímavý. Proč je Honza v jungle, když nemá... Backoval.
Si ho Kuba vyhostil. Ty musí, já kámo, já si představu tady jejich dialog, jako má Honzi těch největších šmatláků prostě na tom botlane. Neda zvláštní. Ahoj. Jo, nemá stan, jdem. Bý to. Jáš prdel, ty. Nemám učko, nevadí. Jakože jsi to dostal z toho rutu. Ta rutu spane. Platí se to vůbec na něj? Jo, on vlastně má god reset. No co já mám dělat sám? No nic mám co, hele. Jde vám dolů ček. Já vím. Lez do džungly a bere blue buffy. Užívej se to. Máš snad nějaký problém, Kubo? Jo, docela jo. Jaké? Jde tady něco jako voutky, ty vole, protože já tady fakt nechci. Taková, že jsme našli. Hej Filipe, kámo, buď na týlence se mnou sám, ty vole. Plus. Hej, anebo nedáme si tu farmící partu. Ale kámo, vy máte doslova dva lidi, který hrají čempy, který úplně umí. Jako jo, no. A co já mám dělat, kámo, sám na tom botu? Prostě ho naprdel. Čekej, až dostaneš potaháno od Štěpána a od Svobody. Ty jsou víc jak schopný to udělat. Svoboda je 7-2. No. Tak nebreš. Hans, to... OK. To posra... Neba, co? Co jsi to právě spytnul za bullshit, kámo? Co jsi to právě spytnul za bullshit? Facts. Kámo... He do be spitting facts. Straight up. Co jsi to spytnul? Já si tu postavu užívám, to. Jak... Povídá se on třeba. Nejvíc můžu, vole. Vrátme plátek. Cítí se vkázat, počkej, takže střelec... Gale Force, tady. A už jede, vole. A jovna. Ano, ten mid. Easy noob. Ať to máte férové, jedna ve jedna. Férové, jedna ve jedna. Férové. Nic proti, ale podle mýho on je jakoby 5, 1, 1, 3, 4. No jako má z toho shadow, no na to peněz má... OK, ne podobně, má dvojnásobek farmy, Filip, OK. No, to je jedno. Ale to bych dvojnásobek. Ale ten... Štěpán, reálně já za tu postavu nedokážu farmit. Hm? Mají drážka. Mají drážka? Jirelka, jený. Nevím, kde je Štěpán. Ahoj. Říkám, že přežije. Jáš prdel, že to přežil. Pojď, Adame, Adame! Pojď, Adame! Ty jsi nebyl! Proč jsi neposlal to kvěčko první? Že bych to nehytl? Hytl. Nebo si mohl dát tu cenu na druhou stranu. Velké možnost. No. Jak jako na druhou stranu? No jakože se mohl trefit tím, co dává damage, co by ho hitlo, ne? A co, nevím, jestli by na něj vyšel. Já jsem ultimate použil, abych se přesunul k ním, abych to se k ním nedostal nijak. To vyšlo jen tak. Já běžím. Let's go. Co bude dostane mechanický outplay? No, svobodu zabíte. Tak. Litr. Tyjo. Tak to mík je zpátky ve hře. No, tak já jsem nebyl pryč, ale nemám farmu. No právě. Já jsem pryč už od začátku, hele. To nevadí. Se zvykne. Ale to má a já se divím, že jste tyhle ty kill na začátku. Já jsem tenhle sem matchup stejný hrál včera, ale Blanky Relka. Jenže z point of view vle Relky. Mě to Blanka připadá jako soky. Jsem mu jako, Kuba už hodně tiltí. Lomeno Mute Hans. Tak svoboda a... Jo. A to je, Kuba jsou ty nejvíc toxic hráči, že jo? Jo, mě byl lidí. A jo, a tak Kuba prostě přijde se 100 životama ke mně. Jseš na tom. Žiju. Kdo? Žiju. Já žiju. Tak ne. Mě vedla. Jo. Jo. Žijem oba. Pojď víc, Štěpáne. Ej, už tam běžím. Já jsem tam flashil nějak debilně přes zeď, popusem ghosta, popusem optu a přišel jsem.
Imagine OTP Mordekaiser mě není schopný zabít útyně, když máš ty levely nade mnou. Má 4 levely nad tebou? Jo, však je 12, ne? Jo. A? No, to dva. Aha, já jsem osmička. Já jsem koukal na špatnýho člověka. Filipe. A. Nemám už, ale způsobem, že byste všichni. Zastav. Přes brát. Brát. Mechanické odplay do shieldu, let's go. Mhm. Ty to nečekal, že? Ne, pohodím, já. What the fuck? Proč bych má objektivy? A proč mu nejdou pomoct? Objektivy. A co jsem třeba dal na tom botu? Hele! Tryhardí zase, kámo. Ahoj. Aha. Ahoj. Já tě ho vezmu, neboj. Děkuji. Sorry to Miko, já jsem mu prostě musel huknout. Myslíte, že Kuba to vyultil omylem? Šel omylem. Já vyndám rybíky 1v1. Tak to porči. Ne, ale tohle už nevyndám. Dobrý, naštěstí mám skripty, takže jsem mu dodžil ten stan. Stop hacking, man, stop hacking. Neříkej. Lol, Tom a ne. Tom, čárka a ne. Já mám 4 nohy, neměl bych jít uslyšet. Kolik mám movement? 3, 7, ahoj, Tom a ne. Prostě rychlejší. Tak nic. Dobře, já mám to. A musím vodu vzádej. Já bych tu farmu celkem chtěl. Já taky. Já ji shareuju. Headshot. Aha. Jo. Plakal jsem, Jakuba. Pojď. Čau, ještě páne. Mám tam flash, nejdu, kámo. Mám flash, ne. Tam toho ne. Tam pro tebe flash, imagine. Ne. Pojď do něho, pojď do něho. To co je za označknu. No to zmačkne. No, zmačkne. To zmačkl. Tady vlastně máme mechanický bohy normálně. No to to máme, no. Jediný dobrý na tom je jako od nich toho, no, svoboda. Já dokážu ho Štěpána huknout po turecu. To je se aspoň sranda tady ta hra jako. Pro jasně, co jiného bych dělal s tím krabem, nechám to říct. Pro nás je to sranda, pro ně moc ne, ale oni toho celkem ragejou na to, že vyhrává. Ne, co se bude to? Mě ještě chilluje, prosím tě. Jo. Nevím. Ten nejvíc vychillenej cápek si vtím. Lomeno Mute Hans. Já mě líbnul to už Honza. Ale, full Štěpán, tak to nevím. No to není jenom Štěpán, ale to vás plankujou, dva lidi. Ha, Honza, jdem na něj. A je tam i Jax, ale... A jo, dáme. Počkej. Tak. Kubu. Ja. Je. Na. Na. Je. A přišel i no, svoboda. No, už je tady svoboda. Aha. Tak nic, no. On neumře. Co jsem? Kámo. Nesmizel Boombecker, ten parchant. Hoří. Pojď, Tomane. Já vyhrál. Chyno. Vy prohrajem, ty vole. Dobre, je to asi sranda tady to. Jo, Adame, du! Jo, milion! Toho minion si vezmu, yes! Musíš říct ještě, že z toho minion asi chtěl.
že jsi chtěl ten kanon vlastně. Já mám vlastně Gilforsu. Jsi nakoupil ty Gilforsu. Jo. Teď půjdu Mana Mune. Krásu, jak se vymazali. Ty jsou úplně hovnou tři od nich prostě. Ne. Každý od nás dělá aspoň něco trochu. Proč máš o jo, ty máš z minulý hry ten Omic Stone? Yes. A v tom má ještě ten já mega... Ty... Já jsem vzal... Ne! A. Hele, už musím jít, takže se mějte. Tak čau. Aha. No? To je v hajzlu, ve. Od někdo odpojil. To je cenně, no. Adam. Počkej, Adam je od nás, ne? No. No? Adam musí jít, říkal, že ve 4 musí jít. A jo, vlastně ve 4. Já to je velký, no. No tak to, co, co mě prtili. Ale jako mě tady ta hra baví, když pravda. Odešel nám jeden z týmu, takže aby to bylo férový Svoboda, taky lívně, prosím. Mm-hmm, jo, dobře, nastávám. Jo, jo. Mě baví, ale. Jsem to říkal, že to líbne Svoboda, když to líbí od nás Adam. Tvoje Svoboda trají. Co, nic, no. Já myslím, že mám damage. Nemám damage. Čau. Andro, bylo by dobrý lívnout píku. Jde se na kutě. Zabít. Píči. A do prdele. Tak nic. Běhej, bandy. Běhaj. A jak to dočnu? Dal si z duši. Bom. Já nenastakuju ani tu manamu. Já jsem 30. Vezmu to a relajku. Support je na tom líp než já, ty vole. Skoro tě doháním s farmou. Tomu bych se nedivil, ale... Na ně, ale fakt LeBlanka má jako debilní wavekeer, LeBlanka má farmit místo milionu, má farmit šampione, no, aby měla peníze. No, já nemůžu ani jedno, ale... Jo. Jo. Ne, taky nebudu v klidu, reálně já mačkám všechny spely, co můžu, ani... Ale, ledomé! To bylo na schvál. Tak, vem teď jeho a utíkáme. Aha, on má flash, čau. A. Jus. Čau. Co je tady? Sešlo. Jakub na botlane. O ne, o ne, Svoboda. Utíkáme, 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 utíkáme. Ale ve čtyřech ho můžeme, ve čtyřech ho můžeme. Oni to jsou taky ve čtyřech. Má jsem posraný shield, co nejpíse? Tak jsi tam dostal. Svoda to slyšeli tryhardi, ale ty vole. Asi. Ten to bere vážně. Běž, běž pro toho avk, cápka. Hey, real shit, tohle jsme nedělali a mně ne. A čekám na to GDS. Okej, okay, tohle jsou ale... No, jo, jasně. GDS, jasně. Jasně. Of course, Štěpán. Fucking course. Můžu reportit v customce? A pak s kámo... A ještě brečel, jakože... Ej, taky vám zní, nebo aspoň mě zní Štěpán, jako by mu bylo 11. No jo. No taky by... Alright, noobs, tak to je jedno, slovní tok. Fidemidže, dá jsem větší... To jo. Takže... Štěpán... Jsem skoro jak to mý, kde mi že... Jo. Slovní útok, negativní postoj. No tak já, kámo, reálně já za ní hral doslova poprvý. Počkej, nás přesunu. Tam je špatně. Mega easy hra. To tak, byl to tučný support. Mega easy. Ty vole, jako já jste myslí, že to je double jungle, kam to je nová meta prostě tady v týdě. To tak, já si taky myslím, že Hans to úplně posmurchl na tom situaci. Kolikrát se napsal mute Hans, report Hans, leave Hans? Tak, protože on mluví fakt hovna, ale úplně smurfy.